dalším písmenem v abecedě při představování mých oblíbených nožů je písmenko D. A to je kdo jiný než otec a syn Petra a Petr Dohnalovi. Tohle je dneska už legendární nůž, legendární svým designem, který tuším navrhl Petr Dohnal starší, takzvaný nůž El Maxák, pojmenovaný podle materiálu, z kterého je vyrobena čepel. Tudíž je jasné, že to je ocel El Max. Rozměrově 10 cm čepel, 11 cm ručka. Tahle ručka je vyrobena ze zvířecí kosti, údajně snad z hovězí, ale kdyby byla velbloudí nebo hroší, těžko říct, těžko poznat. A myslím, že to je hovězí kost. Je to podloženo černým fibrem, duté nity. Tomuhle noži celkem není co dodávat, protože je v naší republice velice rozšířený. Kdo nemá El Maxák, tak jako kdyby ani nebyl v nožířském slangu. Tady pouzdro není původní, vyrobil jsem si podle svého kusu nebo spíš z praktického hlediska tohle pouzdro, které mi vyhovuje. Nůž je velice řezivý, El Max je vynikající materiál, uchop dobrý, trošičku tady v těch místech by mohl mít pár milimetrů navíc, ale to je detail celkem. A je to další nůž, po kterém často sahám, zvláště když vím, že budu pracovat s potravinami nebo s nějakým materiálem, který se podepisuje na povrchu čepele. Takže to je El Maxák, tuším, že označením B06. Není to až tak ten nejtradičnější, ten měl trošičku tady zvednutý ten hřbet, tu to je víc do špičata, což mi víc vyhovuje.